Dobrý den, přátelé. Vítejte u dalšího videa na kanále Filmový turista a já mám skutečně radost, že jste si našli čas a chuť navštívit se mnou další zajímavé filmové lokality. Tentokrát je to takový speciál, protože vy mi celé léto píšete, a jak se vám líbí místa ze Slunce Seno, jak se vám líbí ta předchozí dvě videa, která jsem o Slunce Seno natočil. Pokud jste ještě neviděli nebo si je chcete připomenout, tak tady dole v popisku přidávám odkaz na obě části. My jsme v těch videích v podstatě navštívili už všechna ta hlavní místa ze Slunce Seno, ale taky jste mi psali, že v červenci se konala vlastně slavnost, byla to vlastně výročí 40 let od premiéry filmu Slunce Seno Jahody. Ptali jste se, jestli tam budu, já jsem v té době měl dovolenou, takže to možné nebylo, ale pořád jsem nad tím přemýšlel a říkal jsem si, když je to tedy trilogie, no tak já natočím taky tři části o Slunce Seno. A co v dnešním videu uvidíte, vybral jsem jich 10 nejoblíbenějších filmových míst z trilogie Slunce Seno. A pokud si myslíte, že vás nemůže nic překvapit, a tak budete koukat, protože navštívíme ještě místa, a kde jsme předtím nebyli. Tady krátká ukázka. Úvod máme za sebou a pojďme si říct, kde se právě teď nacházím. Nacházím se u obce Milejovice, konkrétně na Milejovické hůrce. Ta Milejovická hůrka je tady tímto směrem za mnou. My si tam hned podíváme a můžu vám říct, že je to další známé místo z filmu Slunce Seno a v předchozích videích jsme tam ještě nebyli, ale nebudu přeskakovat. Konkrétně za mnou tady můžete z toho výhledu vidět Hoštice, ty jsou asi 2 kilometry tady z toho pěkného místa. A pokud byste se sem chystali, můžu vám to místo rovnou hned teď doporučit, protože dostanete se sem velice snadno, z těch Hoštic je to kousíček, dalo by se i pěšky, anebo na kole, případně autem. A podívejte se, když se tady podíváme takhle kolem dokola, tak je to klidné místo, nikde nikdo. Jsem tady v sobotu, už jsem Hošticemi projížděl, bylo tam spoustu lidí, ale tady tohleto místo je úplně opuštěné. Tady božský klid, krásný výhled na Šumavu a přitom je to další důležité místo z filmu Slunce Seno. Tam se za chviličku podíváme. Abyste byli úplně přesně v obraze, tak tady jsou vidět Hoštice, je tam vidět kostelík, tam jsme se už společně byli podívat, podívejte se tedy na předchozí video, konkrétně pak tady jsou vidět Strakonice. A ať vám ještě ukážu celkově to místo, jak to tu vypadá. Tak tady je nádherný výhled na Šumavu. Dneska není úplně perfektní viditelnost, ale to panorama je skvělé. A je to docela podobné panorama, jako známe z Hoštic, jako známe právě od toho Sosnovce, kde jsme společně byli. A můžu vás dneska ještě nalákat na to, že se právě tady k těm lesům ještě vrátíme, protože to jsou jedny z mých nejoblíbenějších míst. Nás ale teď bude zajímat ta Milejovická hůrka. Milejovická hůrka se nachází tímto směrem asi 500 metrů. Pojďme se tam rovnou přesunout. Právě se přesouvám na tu Milejovickou hůrku, na to konkrétní místo, na které se během pár okamžiků podíváme. Možná vám to nic neříká, ale jakmile to místo uvidíte, tak si hned vzpomenete. Chtěl bych vám jenom ještě říct, proč jsem vybral dnes ta místa, která uvidíte. A vybral jsem opravdu místa, která nejsou plná turistů, protože Hoštice jsou sice oblíbeným místem, ale je to přesně to místo, kam jedou všichni, kdo se chtějí podívat a zazpomínat na film Slunce Seno nebo na tu trilogii, ale já jsem vybral právě ta místa, která jsou spojena s tím filmem nebo s celkovou tou trilogií, ale mají tu správnou atmosféru, podle mě nejsou jakoby zničená tou komercí, tím přehršelem těch lidí a zároveň si myslím, že tam byly i natočeny známé a kultovní scény. Přátelé, jsme takřka na místě. Jak jsem říkal, tady jsou Hoštice, tady je Sosnovec a podívejte se, Milejovická hůrka, to je takové docela nevýrazné místo. Myslím si, že tady pořád ještě vám nebude úplně jasné, o co jde, ale pro nás je to první místo, první zastavení na dnešní prohlídce těch filmových lokalit, které jsem pro vás vybral.
Ještě bych rád upozornil na to, že valná většina lidí si myslí, já jsem si to dlouho taky myslel, že opravdu všechno bylo natočeno v Hošticích nebo v nejbližším okolí, ale pokud už jste viděli předchozí videa, tak víte, že spoustu těch míst bylo natočeno mimo Hoštice a některá jsou skoro i 20 km od těch Hoštic. A jsme konkrétně tady. Myslím si, že tady tento úhel už vám musí být úplně jasný. Tady to místo je z filmu patrné. Pokud si nepamatujete, o jakou scénu se třeba jedná, tak je ten nejvyšší čas, abychom si to připomenuli. Jak já bych to tam vysvětloval nahoře? Co? Až mě zavolají k revizi. Nyní se s vámi chci podělit o pár informací a zajímavostí, které jsem na místě zjistil. To místo samotné je dobře rozpoznatelné, to si myslím, že tady vidíte za mnou, to rozcestí se nějak zásadně nezměnilo. Co je určitě fajn, tak je to, že ten křížek je opravený, to vám za chvilku ukážu v detailu. A oproti filmu si myslím, že ten křížek je natočený jiným směrem. Takže za chvilku si dáme nějaké srovnávací záběry s filmem, a tak se nelekejte nebo nemyslete si tedy, že je to bráno třeba ze špatného úhlu, ale myslím si, že ten křížek je pootočený. Jinak to samotné místo vypadá takřka identicky, jelikož se ty filmy natáčely na konci léta, což je stejné období, jako jsem tady já teďko nyní, a tak si myslím, že ta krajina vypadá docela podobně, ale samozřejmě ta vegetace se za ty roky docela změnila. A když se podíváme pak i konkrétně třeba na to pozadí, kde je vidět ten les, tak tam je vidět, že asi zasáhla třeba kůrovcová kalamita a ten les vypadá taky trošku jinak. Pojďme se tedy podívat na nějaké detaily. Tak to místo vypadá takto v současnosti. Já vám ukážu ještě tedy detail na ten křížek. Jak jsem říkal, tak ten je po nějaké renovaci. Vypadá opravdu hezky, to si myslím, že je fajn, ale podle mě oproti tedy v té době, kdy se tady natáčelo, tak ten křížek byl otočen směrem sem k nám, což nyní není a je pootočen směrem k obci. Tady z tohoto směru si myslím, že přicházel farář spolu s Cecilkou. Pojďme si srovnat konkrétní filmové scény. Jedna z těch scén mohla být natáčena přibližně tady někde, a vlastně tady odsud přichází farář. Podívejme se, jak to bylo ve filmu. Další oblíbená scéna, kde běhal tlustý Pepa, měl na zádech ten elektrický ohradník, který probíjel. A tady je třeba ta scéna, kde byl tlustý Pepa, tady byl farář a vlastně potom Pepa utíkal tímto směrem. Dáme si zase srovnávačku. A přibližně v tomto úhlu byla natáčena scéna, kde přicházel farář spolu s Cecilkou, ten přicházel tedy odsud zprava a rozčiloval se, jak to bude vysvětlovat, až si ho předvolají k revizi. Jak já bych to tam vysvětloval nahoře, co? Až mě zavolají k revizi. Tak co na toto místo říkáte? Já si myslím, že je neprávem opomíjeno, ale to je zase dobře pro nás, kteří vyhledávají klidnější místa a jsem rád, že jsme toto místo objevili, že jsem vám ho mohl ukázat. Přátelé, ještě takové malé bonusové místo, taková malá bonusovka. Tady opravdu pár desítek metrů, překáží nám tady samozřejmě tady ty balíky, ale hledal jsem ještě místo, kde se natáčeli ti andělé, jak vlastně se tady zjeví na tom poli, tak jsem si říkal, to musí být přece tady poblíž. Pochybuju, že filmaři natáčeli někde jinde. A podle těch nerovností toho terénu a horizontu si myslím, že to místo je tady za mnou. Takže pokud dorazíte sem na tu Malovickou hůrku, tak ještě udělejte pár kroků sem na to pole a někde tady v těchto místech se mohli natáčet ti andělé, které si teď ukážeme. Nejsou tady úplně ideální podmínky, myslím si, že by to mohlo být natáčeno z úhlu, kde se nacházím nyní, ale abyste měli přesnou představu, co mám na mysli a kde to mohlo být, tak si myslím, že tyto nerovnosti na tom horizontu naznačují, že by to mohlo být to správné místo z filmu a podívejte se, které mám na mysli. Z Malejovické hůrky je to už úplně všechno. Doufám, že se vám to líbilo, že jste se dozvěděli zase něco zajímavého. No a nyní se pojďme přesunout na další místo, protože nás ještě dalších 9 zastavení čeká.
Přesunul jsem se do Hoštic a přestože na návsi je plno lidí, tak to druhé místo, které vám chci dneska ukázat, tak je úplně prázdné, nikdo tady není. Když se otočím, myslím si, že ho velice dobře poznáte, protože v jednom z těch videí, které jsem natáčel, tak už jsme tady byli. Je to místo staré školy. Hele, Jaru, slyšíš mě? Řekni jim, že už jsou to poslední, kdyby potřebovali, ať si skáknou na vejbu. Přestože mám Hoštice velice rád, tak ta náves je prostě plná lidí a je to dost komerční místo, ale tady stačí jít 5 minut chůze a přesunete se sem na další důležité místo v rámci filmu, ale přesto tady nikdo není. Ve filmu známe to místo z tohoto úhlu nějak takto a známe ho i, když tady běželi děti vlastně tímto směrem potom přivítat ten krajský výbor, řekněme, a když v prvním díle na konci vlastně tady děti vybíhaly z té školy. Bezerová, zařaď se! Já jsem lichá, soudružko! Neodmlouvám a utíkáme! Pokud navštívíte Hoštice, tak starou školu najdete velice snadno. Je v podstatě přímo nad hřbitovem, nad tím místem, kam míří nejvíc lidí, ale vy pokračujete prostě nahoru nad hřbitov a je to opravdu asi 4 nebo 5 minut chůze. Tu školu poznáte velice snadno, protože to místo se tolik nezměnilo. A protože tohle místo jsme navštívili už v předchozím videu, tak se tady nebudeme dlouho zdržovat, ale připomeňme si ještě jednu filmovou scénu, a která toto místo si myslím velice dobře charakterizuje. Hele, Jaru, slyšíš mě? Abych vám mohl ukázat třetí mé oblíbené místo, a tak je třeba vystoupat nad Hoštice. Hoštice jsou tady hned za mnou a od toho předchozího místa, kdy jsme byli u staré školy, tak je to pouhých 6 nebo 7 minut chůze. Počítejte s tím, že je to do mírného kopce. A to další místo, na které se podíváme, tak jsou vlastně takové to 1+1 místo. A to první, které vám chci ukázat, tak je Trošková lavička. A už jsme se tady taky dívali v předchozím videu, ale je to jedno z mých nejoblíbenějších míst tady, protože máte perfektní výhled na Hoštice. Přímo za mnou můžete vidět Troškovou lavičku, ono jich tady několik, ale tohle by měla být ta správná a je perfektní, že nad ní je větev borovice, a takže je perfektně zastíněná i v těch velkých vedrech, jako je třeba dnes. Sice toto správné letní počasí pro natáčení filmových míst ze slunce seno, ale teploty jsou vysoké i tady na Šumavě a myslím si, že ten stín tady u té lavičky určitě uvítáte. Trošková lavička je sice moc pěkné místo, ale není to filmové místo, které my tady hledáme. A já vám chci ukázat místo, které znáte úplně všichni, protože je to vlastně úplně první scéna ze Slunce, seno, jahody. Tím to vlastně všechno začíná, tím začíná celá ta trilogie. Ale schválně položte si otázku, kdo jste skutečně to místo, kde ta Keliška táhla ten vozík, navštívili a byli jste se tam podívat. Přátelé, tak jsme na místě. To znamená další filmová lokalita, nová, kterou jsme společně ještě nenavštívili. A jak jsem říkal, je to všechno opravdu kousíček. A tady za mnou, tady jsou Hoštice. Tímto směrem, tady tím stromořadím pravděpodobně půjdete. Za mnou můžete vidět stezku. A ta pokračuje tady k lesíku. A 2 minuty chůze je Trošková lavička, kde jsme byli před chvílí. Nás bude ale zajímat to panorama, které je tady za mnou. To panorama znáte hned z první scény Slunce, seno, kde se Keliška rozčiluje a nadává tam asi nějak takhle. Já bych se nejradši na to už vyprdla. Tak co už jste si vzpomněli? Já si myslím, že ta scéna je nezapomenutelná, všichni ji známe úplně nazpaměť. Já jsem se snažil podle tady toho místního reliefu a taky podle panorama tady Šumavy za mnou a toho terénu najít to místo. A skutečně málo kdo, přestože v Hošticích třeba byl i několikrát, tohle místo navštívil. Položte si skutečně otázku, pokud jste v Hošticích byli, tak našli jste tohleto místo. Ono není nějak v mapě zaneseno, není tady nějak vlastně znázorněno a to spousta těch filmových míst samozřejmě. Ale o to si myslím, že větší radost nám potom může dělat, když se nám to místo povede takto najít. Pojďme se tedy podívat, jak to vypadá tady pohledem první osoby a srovnáme se to ještě jednou s tou filmovou scénou. Já si myslím, že filmaři natáčeli tu scénu někde tady, protože vlastně v rámci toho záběru tam byla takhle vidět celá ta louka a třeba ta Keliška mohla být někde tady v těchto místech. Pokud já bych tedy natáčel ale tady, tak nám tam samozřejmě logicky budou překážet ty stromy, které tady nejsou dlouho. Ale myslím si, že jsme přibližně na tom správném úhlu a podívejte se, nějak takto vlastně to známe z toho filmu. V tom filmu tedy, jak říkám, byli pravděpodobně filmaři dál, protože ta louka vlastně za námi pokračuje a ten horizont té louky vlastně zakryl celou tu vesničku a potom se tam pravděpodobně na nějakém kamerovém jeřábu ten záběr takto zvedal a byla tam vidět vlastně i ta
vesnice. Ten záběr vám tady ještě dám pro srovnání. Šmarja, pano, to jsem si zazdala. My se přesuneme na další místo, protože vás chci ještě vzít tady naproti. Tam to mám taky skutečně moc rád a povím vám zase nějaké další zajímavosti. A hlavně uvidíme i vesničku z trošku jiného úhlu. Tak pojďme na to. Přátelé, stačilo dalších pár minut chůze a jak jsem avizoval, tak jsem vystoupal zase k lesu, ale tentokrát trošku na jiné místo. A tohleto místo už taky známe, pokud jste tady viděli má předchozí videa, tak tady jsme byli, takže se tu nebudeme úplně tak dlouho zdržovat, ale je to čtvrté a mé jedno z těch nejoblíbenějších míst z trilogie Slunce, Seno. A tady za mnou si myslím, že vám to musí být povědomé, protože je to právě ta louka, kde Venca s Tlustým Pepou vlastně dělali takový ten elektrický ohradník tady. A to si myslím, že je to správné místo. A ještě se podívejte, tady za mnou jsou Hoštice. Já vám to ještě ukážu v kontextu a podíváme se na to místo ve srovnání s filmovou scénou. Před chvílí to bylo to třetí místo, kdy jsme byli, tak to bylo tady, tam je ta trošková lavička a zároveň je tam ta louka, kde byla keliška z té úvodní scény Slunce, Seno, Jahody. Tady pode mnou můžete krásně vidět Hoštice a tady třeba konkrétně je vidět ta kaplička, ten kostelík se hřbitovem. Je to opravdu malá výska a tímto směrem je železniční trať. Tam je vlaková zastávka, krásné panorama Šumavy. No a tady takto můžete vidět, tady v těchto místech se vlastně Venca s Tlustým Pepou nacházeli a dělali tady ten elektrický ohradník. My se to zase srovnáme s konkrétní filmovou scénou. No, se. My si to srovnáme se scénou, kdy Blažina běží tady z toho směru a vlastně běží s tou radostnou novinou, že má konečně to svatební oznámení. A už jsme se věnovali tomuto místu předchozím a tedy videu a určitě se podívejte. Nebudu se vracet tady k těm informacím, které jsme již probrali, ale upozorním jenom na to, že si myslím, že ta louka pokračovala tady výš, ta cesta, odkud běžela Blažina, mohla být někde tady, protože tam jsou vlastně ty třešně a mám takový pocit, že tady to zarostlo až třeba v posledních jako desetiletích, a že ta cesta, která je prostě vidět tady, tak to bylo trošku posunuto doleva. To se samozřejmě za ty roky může změnit. A my si to srovnáváme tedy scénou, odkud tady běžela, tady Blažena, tady někde v těchto místech s pozadím, vlastně v pozadí byla vidět ta obec, byly vidět ty Hoštice a potom se ještě obrací kamera tímto směrem a jak jsem říkal, pro nás je to už známá scéna. A u toho čtvrtého zastavení dnešního videa, a to ještě není všechno, protože se přesuneme o kousíček dál tady do toho lesa a tam vám ještě ukážu moji další oblíbenou lokalitu. Stačilo skutečně ujít pár set metrů a jsem na dalším tedy místě v rámci toho čtvrtého zastavení. Jak už jste asi pochopili, tak já mám skutečně rád ta místa, kde nikdo není a přesně tady je to opět ta definice toho prázdného místa 100% naplněna. A je to zajímavé, protože si myslím, že tohleto místo je vlastně taky jako důležité. Natáčely se tady přece scény, kde se převlíkal Venca s Blaženou do svatebního a paní učitelka nebo paní řídící tady vlastně čekala z kufry na Tlustýho Pepu, ale když jsem tady byl minule, to bylo úplně mimo sezonu, tak tady taky nikdo nebyl. Teď v letní sezóně o prázdninách je tady stejně pusto prázdno jako minule. Přátelé, už jsme se tomu místu věnovali, tady je ta cesta. Tímto směrem stála paní učitelka a já bych chtěl najít ještě to místo, kde se převlíkal Pepa, Venca a kde se převlíkala i Blažena do toho svatebního. Zkusím to najít, přestože jsem se snažil tedy najít to správné místo, kde se Blažena s Vencou převlíkali a tak se mi to úplně nepodařilo. Minimálně ne podle těch stromů, které jsou tady vidět ve filmu, ale mám takový pocit, že by to mohlo být někde tady. Je tady ta stráňka a vlastně stáčí se tady podobně ta cesta, jako tomu bylo ve filmu. A jako všechno nasvědčuje tomu, že se to natáčelo právě tady. Protože když se potom otočíme, tak tady je vlastně ta cesta, kde byla původně paní učitelka s těmi kufry a tady takhle někde v tom lesíku mohl pobíhat farář. Já vám tam ty záběry zase pro připomenutí dám a srovnáme si to. Teoreticky někde tady v těchto místech, tady mohl být ten jeep a tady se mohl vlastně Venca s Blaženou převlíkat, ale nejsem si jistý. Říkám, nasvědčuje tomu lecos, jak jsem říkal, třeba ta cesta, nasvědčuje tomu třeba i ten les a ta stráňka, ale nejsem si úplně jistý, jestli je to to správné místo. Co si ale můžeme být úplně jistý, tak je to, že správné místo je tady,
tady v těchto místech byla paní učitelka, tady čekala na tlustého Pepu s těmi kufry. Přátelé, terén je to docela nepropustný, jsou tady všude ostružiny a je to dost zarostlé, takže přibližně někde tady si myslím, tady mohla sedět někde ta paní učitelka a tady z toho směru ze zhora přijížděl tlustý Pepa v tom autě a pojďme si tu scénu opět připomenout. Na cesty. Tak, kde tě do Baborova? Máme za sebou čtvrté zastavení, doufám, že se vám ta místa líbila stejně tak jako mně. Ta atmosféra trilogie Slunce Seno je tady pořád patrná, myslím si, že vás to nesklame. Protože ta místa ale nejsou zanesena nikde v mapách, tak já dolů do popisku videa tady dole pod videem, a tak tam dám přesné GPS souřadnice, abyste místa pohodlně našli, pokud se sem vydáte. Máme tady pátou zastávku a ta je několik set metrů od cedule Hoštice, takže jsme v podstatě už mimo vesnici a tady za mnou můžete vidět, myslím si, že opět povědomé místo, které znáte a znáte ho už i z mého předchozího videa, tak je to místo, kde se srazil farář Otík tady v těchto místech s inženýrkou Tejfarovou. Pojďme si tu scénu konkrétně připomenout. Tady po té cestě přijíždí farář na kole. Já si myslím, že ty stromy tady dřív nebyly. Filmaři tedy mohli ten záběr cesty brát z trošku lepšího úhlu než já, ale tady odsud přijíždí. Zároveň tady je tedy silnice, odkud přijíždí inženýrka. A když se otočíme, tak tady došlo k té srážce. V podstatě se tady toho moc nezměnilo a podívejte si i ten detail, všimněte si, opět tam dám srovnávací scénu, vidíte tu značku upozorňující na křižovatku s tou dodatkovou tabulkou, tak ta je v podstatě identická, jako tomu bylo ve filmu. To byla pátá zastávka, takže jsme za polovinou a vy určitě u videa dál vydržte, nikam neodcházejte, protože bude to teprve zajímavé. Postupně se budeme od Hoštic skutečně vzdalovat, přestože ta místa budou pořád s trilogií Slunce Seno souviset. Já vám chci ukázat místa, která většina turistů a většina návštěvníků Hoštic skutečně nezná a patří do toho seznamu mých 10 nejoblíbenějších míst související s trilogií Slunce Seno. Pouhých pár minut přesunu, pár kilometrů od Hoštic a nacházíme se v obci Přechovice a tady se natáčely taky scény, které znáte ze Slunce Seno a konkrétně to třeba scénka, kde běží Cecilka tady po té návsi, mělo by to samozřejmě symbolizovat Hoštice a křičí, že se stal zázrak. Připomeňme si tu scénu. Ta Přechovická náves, tady konkrétně to místo se objevuje ve filmu nebo celkově v té trilogii hned několikrát, jsou tam i nějaké noční záběry a bylo to natáčeno právě tady, protože Hoštice takovou náves nemají. Tady se ještě podívejte, jak vypadá ta náves i z druhé strany. Známe z filmu tu horní stranu a takhle to vypadá v reálu. Moc hezké místo. O té Přechovické návsi ví opravdu málo kdo, takže tady nenajdete zástupy lidí, kteří by sem jezdili houfně navštívit filmové místo ze Slunce Seno, takže je to takový skrytý klenot. A my se přesuneme zase o kousíček dál a tentokrát to bude vlaková zastávka v Hoštěcích. Další zastavení při dnešním putování po těch nejlepších míst ze Slunce Seno a konkrétně to samozřejmě zastávka železniční tady Hoštice Uvoleně. Přestože se bavíme o tom, že je to zastávka s názvem Hoštice Uvoleně, tak samotná obec je docela daleko a v těch letních vysokých teplotách by se vám tam asi úplně jít nechtělo. Takže se nedělám moc iluze, že by místní tuhletu zastávku v reálu nějak moc využívali. Tak jako tak je to i takové symbolické místo pro filmového turistu, protože vlastně první video a dá se říct první scény tady kanálu Filmový turista, tak začínali tady na té železniční zastávce. Já tu zastávku mám rád také z toho důvodu, že kdykoliv jedete tady po té hlavní silnici, třeba na Šumavu, tak ji prostě míjíte a je to takový symbol těch Hoštic, celé té trilogie a samozřejmě jsou to známé a oblíbené scény z toho filmu. Nemůžu udělat nic, no! Tam máme fakt zpoždění, no! Čertě memuro, já už bych se na to nejradši vyprdla!
Toto místo jsme samozřejmě navštívili v předchozích videích, tak si to klidně připomeňte, ale my se podíváme na jednu konkrétní scénu a to bylo slunce, seno a pár facek. Takto se kamera vzdalovala, protože tímto směrem k nám přijížděla lokálka a z ní vyskakovali hosté, kteří se chystali na svatbu. Samozřejmě vyskakovali s těmi svatebními dary a ty všechny se tady rozbily. Určitě si povšimněte, že to nástupiště vypadá takřka identicky jako ve filmu. Scénu vám hned přidám, abyste to mohli srovnat a samozřejmě silnice je tady taky pořád na stejném místě. Chybí akorát sloupy nějakého toho telegrafního vedení. Kamera se potom takto přesunovala, protože mašinka, lokálka jela takto a my jsme potom viděli ještě zastávku tímto směrem. Takže přeju hodně štěstí! Toto to dneska trvá, ta železniční zastávka hrála v trilogii důležitou roli a objevuje se ve filmech Slunce, seno, jahody a Slunce, seno a pár facek. Konkrétně jsem třeba na začátku přijíždí Šimon Plánička v prvním dílu a samozřejmě odsud na konci také odjíždí. A ta zastávka se tolik nezměnila, změnil se tady ten přístřešek, ten je moderní oproti tomu přístřešku, který tady byl před 40 lety, ale jinak ten charakter a ta atmosféra je vlastně docela podobná. Přátelé, my se budeme přesouvat dál, jak jsem říkal, náš přesun míří směrem dál a dál od Hoštic, čekají nás ještě další zajímavá místa, tak si na ně počkejte. Desetikilometrový přesun stačil k tomu, abychom se přemístili na další zastávku, tím je 8. zastavení a to je Kalvárie v Česticích. To místo už taky znáte z mého předchozího videa a je to místo, které se ve Slunce, seno vlastně jenom mihne. A dívají se tam na něj hlavní protagonisté v televizi a je to místo, kde je asi nejslavnější ta hláška střílej, střílej. A hned si to během pár okamžiků připomeneme. Když jsem pro vás natáčel předchozí videa a objevil jsem tady tu Kalvárii v podstatě úplně náhodou, vůbec jsem o ní nevěděl, i když jsem kolikrát projížděl kolem. Ono to místo je sice důležité, ale není to nějak turisticky profláknuté místo. A v rámci této památky je pro nás nejdůležitější místo tady za mnou, protože tady se vlastně natáčel v uvozovkách ten film, na který se ve Slunce, seno dívali. Právě jsem se přesvědčil, že tato místa z trilogii Slunce, seno a nemá moc lidí opravdu spojeno. Potkal jsem tady starší pár a říkám jim, jestli vědí o tom, že se tady Slunce, seno natáčelo. Oni mě odkázali o pár kilometrů dál do Hoštic, ale jim říkám, že ne, že skutečně se tady to natáčelo, že se tady natáčela právě ta scéna, na kterou se dívali, tak jsme si to připomněli a ukázal jsem jim video a skutečně si tu scénu taky vybavili a ukázal jsem jim konkrétně na místa, takže věřím, že jim to jejich výlet obohatilo. Stačí se přesunout pár desítek metrů a můžete přede mnou vidět takovou tu jakoby poustevnu, která se taky objevila ve Slunce, seno, před kterou tady se někde opíral o strom poustevník. Já vám tu scénu hned připomenu. A nás čeká ještě další zastavení, čekají nás konkrétně dvě zastávky a z toho seznamu těch mých nejoblíbenějších míst ze Slunce, seno trilogie, tak určitě nikam neodcházejte a počkejte se na to. Přátelé, dnešní prohlídka těch 10 nejlepších míst z trilogie Slunce, seno se blíží pomalu ke konci. A my jsme opět tedy urazili dalších pár kilometrů, konkrétně je to 6 kilometrů od obce Čestice a jsme v podstatě úplně nejdále od samotných Hoštic, necelých 20 kilometrů, když to zaokrouhlím. A tady za mnou se nachází další místo, další zastavení, na které se za chviličku podíváme. A ta obec Dobrš je pro mě ale tím nejkouzelnějším místem, přestože je nejdál od Hoštic, tak se tady natáčely taky kultovní scény a musím říct, že je tady božský klid, nenajdete tady jediného turistu, což je samozřejmě částečně škoda, protože ta místa stojí za tu návštěvu, ale to už jsme se tomu věnovali v předchozím videu, když jsem tady byl loni na podzim. Předposlední dnešní místo, které společně navštívíme, tak je tady za těmi stromy. A je to dům, kde bydlela řídící Hubičková. Ten dům vypadá pořád stejně. Kdo jste viděli má předchozí videa, tak víte, že jsem se tomu domu věnoval. Tak se určitě podívejte a my si to místo ještě takhle jednou zopakneme.
Nacházím se před kaplí svatého Jana a Pavla z roku 1260. Vůbec jsem netušil, že tady taková stará památka je, což je úplně nádherný a stojí to za návštěvu, když tady budete. A chci vám jenom ukázat to, že se otočím tímto směrem. Tady se nachází fara ze Slunce Seno, kam se za chviličku podíváme. A pokud se otočím tímto směrem, tak tady dolů, když budete pokračovat, tak byste dorazili k tomu domu, kde bydlela řídící Hubičková. Přátelé, tohle je poslední místo, úplně poslední zastavení, které dneska společně navštívíme. Je to fara, která tady měla být citována do Hoštic, ale jak už víme, tak to bylo natáčeno tady v obci Dobrš. A ta fara se docela zachovala v podobném, řekl bych, stavu, jako byla ve filmu. A je tady za mnou, vypadá to tu dost podobně. Já jsem na tom místě byl v předchozím videu a můžu vám rovnou říct, že tady nastala určitá změna. Pojďme se na ní podívat. Tady za mnou je víceméně všechno při starém, tady se toho tolik nezměnilo, ale natáčel jsem tady video v roce 2023, tedy loni, a bylo to myslím v říjnu. A podívejte se, od té doby tady nastala takováto změna, tady ta zítka byla zbourána, ale co je na tom vlastně nejdůležitější, nebo proč vám to říkám, o tu zítku by asi ani tolik nešlo, ale tady právě byl vchod, ze kterého vycházela Cecilka a je to ta známá filmová scéna, kterou si teď připomeneme. No tak tamhle. Děkuju. No a kdyby něco, tak stačí písknout. A já už to vyřídím. Jak vidíte, tak tady už bychom stejné záběry nezískali, tak já vám sem přidám záběry z loňského videa, ať si to můžeme srovnat. Podívejte se, jak to vypadalo předtím a jak to vypadá nyní. Takže tady jsme v podstatě o jedno filmové místo přišli. Jinak sama o sobě tady ta fara zůstala, je pořád nějakým způsobem veřejně přístupná, tak nakoukneme dovnitř. My si připomeneme scénu, kde Cecilka šla klepat peřiny. To bylo někde tady a zároveň těmi vraty tady vlevo přišel farář se Šimonem. Jak můžete vidět, tak ten ráz si to tady zachovalo v podstatě stejný. Mám takový pocit, jestli i ta vrata, tahle ta vrata, jestli nejsou stejná, jako tomu bylo ve filmu. Podívejte se ještě, jak vypadá nejbližší okolí. Tady je vlastně vchod na tu ulici, odkud jsme přišli. A tohle je celý areál. A tady ještě pro srovnání jedna scéna, kde vybíhala Cecilka a křičela, že se stal zázrak. Našel jsem pro vás ještě jedno filmové místo, jednu scénu, ta se nachází tady za mnou a protože se nacházím na hřbitově, tak tady nechci zbytečně dělat nějaký velký humbuk a chovat se neuctivě, tak se pojďme podívat rovnou na tu scénu a rovnou si ji srovnat s filmem bez nějakého dalšího komentáře. Tady z obce Dobrš už je to úplně všechno a my jsme se zároveň dostali až na samotný závěr tohoto videa. A myslím si, že pokud se sem vydáte, navštívíte ta místa a pojedete třeba v mých stopách, stihnete to úplně bez problému za jeden den, nebudete zklamáni a uvidíte skutečně zajímavá místa. Samozřejmě v Hošticích se můžete zdržet déle, protože v rámci tohoto videa jsem se tam už nezdržoval a ta místa jsme navštívili. Takže se podívejte na videa dole v popisku, pokud si chcete zopakovat nebo připomenout ta místa z těch Hoštic, ta nejslavnější. Přátelé, jsme na samotném závěru tohoto videa. Pokud se vám moje tvorba líbí, video se vám líbilo, užili jste si ho, nezapomeňte dole pod videem a napsat komentář, dejte taky like, to tomu videu pomůže a rozšíří se samozřejmě dál mezi ostatní uživatele. Podívejte se taky na sociální sítě, TikTok, Instagram nebo Facebook. My se uvidíme brzy u dalšího videa, budu se na vás těšit, klidně mi pište jakékoliv náměty a napište mi na Instagramu nebo na Facebooku přímou zprávou, to bude asi nejjednodušší, budu se těšit na vaši zpětnou vazbu a uvidíme se brzy. Tak zatím ahoj.